Dobré odpoledne vám přeji. Vážené členky a členové zastupitelstva obce, zahajuji dnešní ustavující zasedání zastupitelstva obce, na kterém vás vítám a vítám i naše spoluobčany. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 91 odstavce 1 zákona 128/2000 Sbírky o obcích v platném znění. Žádám zapisovatelku o sdělení počtu přítomných členů zastupitelstva obce. Děkuji. Konstatuji, že dle prezenční listiny je přítomno všech 15 členů zastupitelstva obce v počtu, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Proti zápisu z minulého zasedání zastupitelstva obce nebyly vznešeny žádné připomínky, ověřovatelé zápisu ověřili a zápis je uložen u starosty. Než přistoupíme k programu, bude složen slib členů zastupitelstva. Nyní vyzvu přítomné členy zastupitelstva ke složení slibu. Složení slibu bude probíhat tak, že přečtu slib dle paragrafu 69 odstavec 2 zákona o obcích a po přečtení slibu jmenovitě vyzvu přítomné členy zastupitelstva obce, kteří slib složí přednesením slova slibují a následně složení slibu potvrdí svým podpisem, který je tady připraven u mě na stole. Ano? Tak. Slib. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Vyzývám ke složení slibu paní doktorku Vendulu Bartákovou. Napřed musíte říct slibuji, paní doktorko. Ano. Slibuji. Můžete se podepsat. Pana Miroslava Boháčka. Slibuji. Ano. Pana Arnošta Huňaře. Děkuji. Pana inženýra Jiřího Klímu. Pana inženýra Michala Koprdu. Pana inženýra Dušana Láznička. Pana magistra Zdenka Mezuláníka. Slibuji. Pana inženýra Ivana Michalíka. Slibuji. Taky dobře. Pana inženýra Josefa Pavlovského. Slibuji. Pana inženýra Martina Poláka. Slibuji. Paní doktorku Tatianu Součkovou. Slibuji. Pana inženýra Antonína Sousedíka, kandidáta věd. Slibuji. Pana Petra Trnku. Slibuji. Pana magistra Martina Vosku. Slibuji. A pana Josefa Zavadila.
Konstatuji, že žádný člen zastupitelstva neodmítl složit slib ani nesložil slib s výhradou. Zápis o složení slibu s podpisy členů zastupitelstva je přílohou zápisu ustavujícího zasedání zastupitelstva obce. Nyní přistoupíme k pověření ověřovatelů volba návrhové komise, volba volební komise a určení zapisovatelky. Ověřovateli dnešního zápisu doporučuji schválit tyto členy nového zastupitelstva obce. Pana magistra Martina Vosku a pana inženýra Michala Koprdu. Má někdo jiný návrh ze zastupitelů? Není-li tomu tak, nechám hlasovat aklamací. Kdo je pro, ať zvedne ruku. Všichni? 15? Dobře. Proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel hlasování. Do komise návrhové navrhují tyto členy. Pana inženýra Jiřího Klímu, pana magistra Zdenka Mezuláníka. Má někdo jiný návrh nebo chce doplnit členy? Takže hlasujeme aklamací. Kdo je pro, nech zvedne ruku. Ať zvedne ruku ze zastupitelů. Já se plný počet zase. Děkuji. 15. Proti nebyl nikdo se nezdržel hlasování. Do komise volební navrhují tyto členy. Pana inženýra Antonína Sousedíka, kandidáta věd, paní doktorku Tatianu Součkovou a pana inženýra Ivana Michalíka. Má někdo doplňující návrh nebo jiný návrh? Není-li tomu tak, nechám hlasovat. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou zvolilo členy volební komise, doktorku Součkovou, pana Antonína Sousedíka, kandidáta věd a pana inženýra Ivana Michalíka. Hlasování aklamací. Kdo je pro? Děkuji. 15. Proti nikdo, zdržel se hlasování nikdo. Zapisovatelkou dnešního jednání byla pověřena, a to řeknu dobře, paní Magda Mezuláníková. Tak. Schválení programu. Než přikročíme k vlastnímu jednání, seznámím vás s programem, který všichni členové zastupitelstva obce obdrželi písemnou pozvánkou na dnešní jednání. Program byl zveřejněn na úřední desce. Mám návrh na doplnění programu jednání o bod číslo 3, a to je jednací řád zastupitelstva obce, volební řád zastupitelstva obce. Ostatní body budou přečíslovány. Má někdo ještě nějaký jiný doplňující návrh? Dávám hlasovat o doplnění bodu programu, následném přečíslování ostatních bodů a konečném znění programu. Zastupitelstvo obce v Bílovicích nad Svitavou schvaluje doplnění programu ustavující zasedání o bod číslo 3 jednacího řádu zastupitelstva obce Bílovice nad Svitavou, volebního řádu zastupitelstva obce Bílovice nad Svitavou a následném přečíslování bodu programu. Hlasování je opět aklamací. Kdo je pro, ať zvedne ruku ze zastupitelů. Děkuji. 15. Proti 0. Zdržel se 0. Dávám tedy hlasovat o konečném znění programu. Zastupitelstvo obce v Bílovicích nad Svitavou schvaluje program ustavujícího zasedání v tomto znění. Pověření ověřovatelů zápisu volba návrhové komise a volba komise volební a určení zapisovatelky. Za druhé schválení programu. Za třetí jednací řád zastupitelstva obce, volební řád zastupitelstva obce. Za čtvrté určení, které funkce budou členové zastupitelstva vykonávat jako dlouhodobě uvolnění podle paragrafu 71 zákona o obcích. Za páté určení způsobu volby starosty,
místostarosty a rady obce a předsedů výborů, za 6. volba starosty, za 7. volba místostarosty, za 8. volba členů rady, za 9. zřízení finanční a kontrolního výboru, určení počtu členů finančního a kontrolního výboru, volba předsedy finančního výboru, volba předsedy kontrolního výboru, bude diskuze a závěr. Hlasování je opět aklamací. Kdo zastupitelů souhlasí s takto navrženým programem, nechť zvedne ruku. Děkuji. Opět 15, proti nic, zdržel se hlasování nic. Tak, přistoupíme k bodu číslo 3. Jednací řád zastupitelstva obce, volební řád zastupitelstva obce. Navrhuji, aby se zastupitelstvo obce usneslo, že jednání zastupitelstva obce Bílovice nad Svitavou bude probíhat dle stávajícího jednacího řádu. Jednací řád byl předán všem členům zastupitelstva obce pro studování. Má z členů zastupitelstva někdo připomínky k tomuto, co jsem četl? Máte? Nemáte. Když nemá připomínky, mám návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou souhlasí, aby jednání zastupitelstva obce probíhalo dle stávajícího platného jednacího řádu dle přílohy. Hlasování bude opět aklamací. Kdo je pro, ať zvedne ruku ze zastupitelů. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Navrhuji dále, aby byl projednán a schválen volební řád zastupitelstva obce Bílovice nad Svitavou, který určuje způsob, jakým bude volba provedena. Volební řád byl předán všem členům zastupitelstva k prostudování. Má někdo k této problematice nějaké návrhy nebo připomínky ze zastupitelů? Není-li tomu tak, návrh usnesení k tomuto bodu. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou schvaluje volební řád. Zastupitelstvo obce Bílovice nad Svitavou dle přílohy. Hlasování opět aklamací. Kdo je pro, ať zvedne ruku ze zastupitelů. Ano. Kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? Nikdo. 15, 0, 0.